Mým dnešním hostem je zakladatelka Institutu ekonomického vzdělávání a studentka Národohospodářské fakulty Martina Bacíková. Ahoj. Ahoj. Tak, první otázka je jasná. Proč jsi založila tento institut a proč třeba i zakládáš tu ekonomickou olympiádu? Já začnu tím, proč jsem založila institut. Je to hlavně proto, že já jsem poslední roky si hodně všímala toho, jak jsou lidé neinformovaní, co se týče ekonomie, financí, finanční gramotnosti. A jak se to projevuje nejenom na jejich osobních rozhodnutích, ať už to, že teď jsou hypotéky třeba 1,6-7%, tak se tu hypotéku vezmou, ale ono to tak jako nebude navždy. Ty hypotéky můžou do pár let stoupnout klidně na 10% a oni to potom budou muset splácet. Takže to ovlivňuje jejich osobní život, že se můžou dostat do nějakých problémů nebo učinit rozhodnutí investiční nebo osobní, na které potom bude mít pro ně následky. A druhá věc je, že ekonomie je společenská věda, která se dotýká úplně každého. S tím, že málo kdo o tom, o té ekonomii, málo kdo ji rozumí do takové míry, aby byl schopný nějakým způsobem ty věci předvídat. Takže takovým druhým cílem, když pominu ten osobní, tak je ten cíl toho, aby lidi se byli schopni lépe rozhodnout, co se týče politiky, koho volit a podobně. To znamená, jako ne, že jsme apolitická organizace, nicméně nějaké vládní opatření, tak podle mě ty lidé by měli mnohem více domýšlet. Ať už se jedná o teď projednávat minimální mzdu nebo elektronickou evidenci tržeb. Tam jsou nějaké důsledky, které jsou méně vidět než ty první věci, které vyjdou na povrch, ať už to je, že zvýšíme příjem těm úplně nejchudším, nebo že tady budeme chytat zloděje, kteří kradou státu daně. Tak jsou tam další věci, na které třeba se zaměřit a právě ekonomie je dobrý prostředek k tomu, jak je studovat. Proč jsme založili ekonomickou olympiádu? Je to proto, že chceme začít na středních školách. Obecně podle výzkumu finanční gramotnosti, tak na to mladí lidé do 29 let dopadli úplně nejhůře. Takže jsme vyvolili středoškoláky i kvůli tomu, že oni s tou ekonomií za nějaké 4 roky studia do styku nepřijdou téměř vůbec. Mají pár hodin v rámci předmětu základů společenských věd, což je velmi nedostatečné. Můžu se zeptat, proč si myslíš, že to tak je? Proč s tím nikdo nic neudělal? Jak je to možné, že když je to takový problém, tak s tím školy nic nedělají? To je velmi dobrá otázka. Já si myslím, že tam hraje víc věcí roli, ale bohužel jedna z nich, která nás mrzí docela v institutu, je to, že ty učitelé a obecně vedení škol tak té ekonomii až tak dobře nerozumí. Je to komplexní věda, která má v sobě zahrnuté nějaké výpočty a je tam hodně důležité pochopení. A on ten vlastně v dnešní době je povětšině učitelů základů společenských věd, což je právě předmět, v rámci kterého je učená ekonomie, tak je po nich vyžadováno, aby rozuměli právu, politologii, filozofii, ekonomii a podobně. Vlastně všem společenským vědám, které mají předat za 4 roky studentům. A ta ekonomie, vzhledem k tomu, že je komplexní vědou, tak se máme spíš zkušenost, že ti učitelé na středních školách se jí snaží spíše vyhnout. Dobře, a nemělo by se teda začít právě u těch učitelů vyškolit kvalitní učitele a lektory, kteří by byli schopni ty středoškoláky to naučit správně? Ano. Já ještě podhalím další právě projekt, který je ta výborná otázka, který náš institut v budoucnosti plánuje. A to je právě nějaké školení a trochu vzdělávání učitelů na středních školách právě v ekonomii a hlavně v tom, jak učit ekonomii i třeba zábavnou formou pomocí různých her a podobně. Takže to je jedna z našich projektů, které zatím plánujeme. Bohužel to je to teprve ve stavu plánu, kvůli tomu, že máme další projekty jako ekonomická olympiáda, přednášky ekonomů na středních školách, ekonomický kroužek, letní školu ekonomie a financí, výuková ekonomická věda a podobně. A zatím na to bohužel nejsou kapacity. Nicméně počítám s tím, že do horizontu třeba jednoho roku bychom na tom projektu mohli začít pracovat. Uvidí se samozřejmě také na nějaké třeba podpoře finanční a podobně. Dobře, a ty jsi zmínila i tady nějaké výzkumy a čísla. Já jsem taky našla třeba, zase podle OECD před 2 lety Česko nedopadlo vůbec špatně. Bylo oproti ostatním zemím. Oproti ostatním zemím. Například zase podle studie Ministerstva financí jsme na tom špatně. Na základě čeho ty si, nebo na základě čeho ty poznáš, že ta finanční gramotnost tady je opravdu špatná? Finanční gramotnost je hodně obecný pojem.
Obecně tam můžeme dát jako úplně cokoliv, až co se týče, jestli někdo pozná kreditní a debitní kartu, jestli lidé ví, že když se půjčí peníze, tak je musí vrátit. Jsou tam různé věci, na které se to zaměřuje. A já se třeba, co mě teda upřímně šokovalo, tak byl výzkum, to bylo konkrétně z toho OECD, teďkon ty poslední čísla, a to bylo číslo 85%. A bylo to procento lidí, kteří spoléhají na to, že v důchodu bude živit stát. A není to lenost těch lidí? Samozřejmě také. Lenost například si o tom něco zjistit. Lenost o tom studovat si, kam by mohly ty peníze investovat. Je pohodlnější tu odpovědnost za vlastní život, za vlastní důchod vložit na někoho jiného. A jak tu lenost překonáš například v těch přednáškách? My máme takový koncept, který se snaží ekonomii udělat zajímavější vědou, než je v ní. Protože já mám dojem, že když se řekne ekonomie v dnešní době, tak obecně veřejnosti, my jsme studenti vysoké školy ekonomické, ale obecně veřejnosti, tak se vybaví buď čísla, statistiky, něco fakt nezajímavého, něco, čemu nerozumí. Oni mají pocit, že tomu nerozumí a že tomu jako ani nebudou rozumět, že to je těžké pro ně. A nevidí ani důvod, proč by se to měli učit, proč by se měli v ekonomii a finanční gramotnosti vzdělávat. Takže my chceme začít právě tady. Ukázat každému, nebo ukázat těm středoškolákům, což je naše první cílová skupina, že ta ekonomie se jich skutečně týká. Že se týká úplně každého v České republice, úplně každého na světě. A ty ekonomická rozhodnutí, ať už vlád, nebo nějakých ekonomických subjektů, tak se dotýkají skutečně nás všech. Takže to je, proč ta ekonomie je důležitá. A tady to chceme těm studentům, lidem nějakým způsobem sdělovat. A to zajímavou formou. Ukázat ekonomii v trochu novém světle, v trochu novém duchu, že to je věda, která je nejenom důležitá, ale může být i zajímavá a můžou ji i oni sami pochopit. A jak si vysvětluješ, teď nechci se nikoho dotknout, ale možná trochu nezájem ze strany rodičů, že jim nevadí, že jejich děti nejsou zrovna v této podstatné oblasti vzdělávání. Ještě třeba to číslo těch 85% lidí, kteří spoléhají, že v důchodu budou mít skutečně státní peníze, tak možná to je ta odpověď. Oni sami nechápou, proč by se o tu ekonomii měli zajímat oni. A často ji také nerozumí. S tím, že tam jsou tendence právě, čím obecně jako ty výzkumy potvrzují, že vysokoškolsky vzdělaní lidé s vyššími příjmy, tak se v té finanční gramotnosti umístí úplně nejlíp. Takže tito lidé mají tendence i své děti v tom nějakým způsobem vzdělávat a snaží se o to. Nicméně pak tady jsou zase další skupiny, to jsou rodiče nebo lidé se základním vzděláním nebo lidé ekonomicky neaktivní, tedy nezaměstnaní. A ty mají úplně nejhorší výsledky, oni sami mají nejhorší výsledky v té finanční gramotnosti, takže předpokládám, že tam nějaká tendence o to, aby se o to zajímaly jejich děti, tak nedokážu si to moc představit, jak oni sami by je do toho nějakým způsobem, že by k tomu vedli. A co by tedy průměrný člověk měl umět z té finanční gramotnosti nebo i z ekonomie? Jak by měl být vybaven pro to, aby mohl fungovat v dnešním světě? Opět velmi dobrá otázka. Je to hodně komplexní tedy. Nicméně taková, jako já to vezmu také komplexně a budu to trochu generalizovat, ale co by člověk, o kterém můžeme říct, že nějakým způsobem rozumí ekonomii a je finančně gramotný, tak můžeme říct, že je schopný právě vidět důsledky těch politických opatření, že je schopný samostatně hospodařit. To znamená, že můžeme vidět extrémy, třeba, že když ty právě projekty vládní ohledně té finanční gramotnosti, tak tam kolikrát se lidem musí vysvětlovat, že když si půjčí peníze, tak je musí i vrátit. Což teda není úplně cílem našeho institutu ekonomického vzdělávání. My směřujeme spíše na tu komplexnější ekonomii. Nicméně, takže člověk, který chápe tyto základní zákonitosti, když se počí peníze, musí je vrátit, je schopný vlast dlouhodobě působí rozpočet v domácnosti, chápe, co znamenají základní ekonomické pojmy, to znamená, když si chce vzít půjčku, tak si zjistí například, co znamená RPSN a podobně, což také není úplně bohužel zvykem, a nedůvěřovat slepě nějakým finančním poradcům, ale spíše sám se v tom aktivně angažovat, protože to jsou moje peníze, které já chci investovat nebo si půjčit. Takže to já vidím jako takovou, takže samostatně hospodařit a chápat důsledky nějakých politických rozhodnutí, tak to já vidím jako člověka, který je v tomhle nějakým způsobem vzdělaný. Martina, ti děkuju za rozhovor, přeju ti hodně úspěchu a měj se. Také děkuju, držím palce se studentskou televizí. Děkuju. Pokud chcete i nadále zůstat v obraze, sledujte nás.